tohle je písnička pro všechny, kteří mě urážíte, kteří mi píšete, že jsem kár a jiný prostě tyhle ty fakt hnusné věci. Chtěl bych vám zaspívat tuhle tu písničku, kterou napsal Karel Svoboda. V originále se to jmenuje Asi do věží. Já jsem to přespíval, abyste viděli, jak se cítím. Mi. Já jsem kár, já jsem kár. Bílej chrapoun z ústí, to jsem já mám přece všechny Romy rád. Jsem váš bráška, bílej sníh, mám teď v srdci černý splín. Řekl jsem jednou zdechla, teď to mám, za to si však můžu jenom sám. Plicní nádor v hubě kár, já jsem hranáč, já jsem star, já jsem star.